Ale jsem s váma 2 hodiny svého života úplně zbytečně. Je to jako prcat tlustou holku. Mladá cigánka, no tu tady napsané. Na meno Filip? Italské autišťo. Dobre, ne? Ja mám SZZ. Si môžeš aj tam? No a my ideme teda kam? Do země zaslíbené, české, takzvané. Jo, za hercem? Jo, ne, za Přemyslem, Bobloukem. Bobloukem. Jo, p***o. Poďme tam. To sranda. Ale dobre sedí vzadu. Dobre, že? Tak to má kapitánskych 6 sedadiel. To môžeš ísť aj s rodinou do Chorvátska na tom. Krásny deň, ústretový, priaznivý, slnečný. Pičovole, hajzle, kundolo, bžezne, kvietne. Nachádzam sa práve v Ostrave a po svojej lavici mám popšedního českého herco, stand-up komika Štepána Kozuba. Vítaj. Ahoj, čau. Ja som ho poprosil, aby mi ukázal, keďže ja som akože foodbloger, aby si mi ukázal, že tvoju najobľúbenejšiu reštauráciu a dáme si tam tvoje najobľúbenejšie jedlá. Super. Dále už nechám hovoriť teba teraz. Já jenom, že jsem byl v Maďarsku teď pár dnů. Ištene. Každý dělá chyby a je to jedna z mých největších jako traum. Z Maďarska? Z Maďarska, byl jsem v Balatonu a vím, že se řeknu Ištvan, ne maďarsky, Ištvan. Ištvan a Bázmek. Bázmek. Takže zjistil jsem, že langoš je třeba maďarská věc. Nej, to je pičina. Ty prestaň klamať. Do telky. Guláš, Aj to je pičina. podrážka. Aj to. Dobré, pojďme jíst. A počkej, čo to má spoločné s touto reštauráciou? Jo, to se máme zeptat. Ne, já jsem jak jsi mi napsal, že ano. mám teda vybrat něco, kam rád chodím, tak já ano. se přiznám, že si nepotrpím na úplně jako luxusní věci obecně. Že také fashion, také Vůbec mě to nezajímá. Když jako pozor, prachy na to jsou, jo. Ty si pěkně dělat. Tohle je všechno pravé. To si zabil, si prostě pán. Nikto nejlepší jak ty. Ale já mám rád takovou jako poctivou kuchyni, takže vždycky, když jsem třeba týden někde ve světě pryč, pracuju a pak se potřebuji dobře najíst, tak chodím sem, že tady je taková poctivá česká kuchyně. Od gulášu přes svíčkovou, přes řízky, geniální řízky. Tady chodím nejčastěji na vídeňské řízky. No poďme sa o tom baviť tam, lebo už sme teď, čo som aj ja. No. Tady rezervaci. Aha, aj vy? No hej, no tak já. Je tak. Sám vás pustí do... Chápem. A kúkaj, hej, no, Ale máš pred jedlom máš... majitel restaurace je Maďar. Aha, tak možno to ešte nejaký problém. Ja mám odtiaľto rodinu z Ostravy. Odkiaľ? Odtiaľto. No ale odkiaľ? Fúči. Fut? To tady není. Je to veľmi smiešne, len sa smejte, no, smejte sa. Ja neviem, že kde býva. Ale Peslovci sa volali. Jak? Peslovci. Pesov. Počkej, zas tak malá ta Ostrava není. To je 350 000 lidí tady. Čože? Všechno? Akože toto všetko ja platím. No to je jasné, jinak bych to nebyl, ale jako... To je všechno na něho. Áno, títo všetky stoly dajme. To však máme aj auto rýchle. Čo? Já si dám ten telecí řízek, protože vím, že to je jistota. Dobre, a ďalej? Ďalej jsem plný. Ale to nezíš celé, že však aj ja si dám. Dáš si, čo ešte si dáš? Tak mám vybrat já fakt? Áno. Dal bych tu sekanou. Dajme sekanu a? A dal bych tyhle cigánskou hovězí, to je Ciganu? Tu ide ciganu? Hej. Teraz varím, dám prílohu, kutím ryžu, uhorky, jednu celú rybu, patkania i toho dám. Hada. To je cigánské pleco, jako ze zad. Mladej cigánky. Mladá cigánka, no tu je napsané. To je vychlazená 12. Takže to je cigánské maso. Akože Češi, steja trošku inší, ale máme také príslovy u nás, že chlap, čo mal cigánku, není chlap. A ten, čo to urobil dvakrát, je pekne hnusné hovado. To zdoláme. Se říká, že, a to možná máte i vy, že když má chlap skútr a jezdí na skútru, tak je to super, pokud ho přitom někdo nevidí, je to jako prcat tlustou holku. Ja nechodím na skutri. Ne? Lebo ja vypadám jak osa na bombone. A ty jsi tak jako schválně, nebo jsi tak velký, jako že tak, jako máš ty ruce, když chodíš? No. Mám ruce, to Manka mi tak urobila, že? Tak ich má, áno. Akože myslíš, že som akože nabitý, si ma chcel pochváliť. Ne, myslím, že nejsi, ale děláš, že? Ne, tak akože snažím sa byť nebyt. Tak ti to najde. Ještě tady ten ptáček, no. Tak dajme aj to.
Fakt? No. Kdo to bude jíst? Okoštujeme, však sme tu 4. Když přijedu kdykoliv na Slovensko, tak mám pocit, že jste popředu třeba v módě. Jak to myslíš? No, že se hezky oblíkáte, že jako proti nám. To sa dá nazvať, že popšedu. Po čem? Popředu? Popšedu, ale myslím si, že... Popředu, jo? Nerozumím vlastní vagině. Že ja si myslím, že vy ste vlastne len tak, že ľahostajní. Jo, že jsme takový, že nám to je Áno, jako. ja som napríklad v Prahe, že došiel pre mňa taxík a bol tam, že úplný Čech. Kámo, že úplný, ale ja som mu to aj si povedal. predstavíš úplného Čecha? Ja ti to idem opísať, hej no. Že mal takto masné vlasy v cope, Aha. mal tú maskačovú vestu, jak na ryby, polokošelu červenú, Áno. tuším, že Plzeň, alebo niečo. Mal kráťase, váčkové a sandále a ponožky. Tak. A hovorí, že ty si, reku, prototyp, reku, úplný Čech. Je. A on, jo. Bol rád, že? Áno, on sa tešil z toho. Áno, no a ja si myslím, že toto je ten rozdiel, že u nás si dáme taký rešpekt skrz toho rytmusa, Aha. že keď sa pekne, víš, že vyladíš sa a vy si tu dávate, že čím menej. Jako ten rytmus je pro vás taková... Asi meka toho, že Meka, dobre no. vyzerá. Asi hej, no. New Jersey debil. Cigán. Aj všetky. Ne, on je čisto ten Ariec, víš. On sa aj volá. No, on sa tak aj volá. Že, Na voin, enye tu voin, ugbem, osas. že Pajdelhauser, ne? Áno, to je House. Hej, no. To je pajdel, to sú tí šlapacie bicykle a Hauser to je kohút. To je šlapací kohút v bicykli. To jsi ty, jo? A on ti platí, nebo ty má na dotace nějak? Sem tam. dielňu máme. Hej, No. Pajdelhouse. On sem tam si je potom hlavu o stôl, to sa nezlakne. Tak virenský řízek bude Všetko bude na... Tady tak pro nás, my tak budeme koštovat. Divný rizek tu máte. To je To som ešte nevidel taký. vídeňský řízek ostravský. Máme ináč risky, ale som otvorený. Tady trošku přicálená je ta strouhanka, ale jinak si to okrojí. Tak nech sa páči. Však dajme to všetko, potom to natočíme a potom to ideme papať. Já jsem poprvé v pořadu o jídle, takhle. Jaký máš vzťah k jedlu? Miluju jídlo. A najradšej české klasiky, alebo... To je různé, ale jako když se fakt chci dobře najíst, fakt, jak jsem říkal, tak jdu sem. A najobľúbenejšie jedlo, čo by si mohol kedykoľvek si dať? Nemusí to byť len, že z týchto tu, ale jakékoľvek. Knedlo, vepřo, féro. Risotto asi. Risotto či italiánske? No, ale jako takové počeštěné hodně risotto. Také, čo je v kope, také, Tak, no. aby sa dal kopček urobiť. No, sír hodně. Také zo školské jedálne. Paprika, okurka. A ohorek A k tomu. pozor, vole. Prečo to dávajú bylinkové maslo na ryžek? Chcete ma nasrať? Chcete ma nasrať, čo? Zeptáme se. Jaká otázka, taky potlesk, bude upřímný. Můžu se vás zeptat, bylinkové máslo na řízek se dává z jakého důvodu? Se ptá on. Bylinkové máslo se dává přímo na řízeček. Ale proč? On se ptá proč. No, aby ten řízeček byl takový jemnější, on se pomáže celý ten řízeček, ale je to takové... Já to udělám. Leskne se to. Tak. Aha. No takhle já to udělám. Je jemnejší hneď. Ty vole, mám hlad. Dobrú chuť. No. Ja ti to hned, neviem, že či ti to potom nebude, že menej chutiť, keď to ja okoštujem. Neboj. A to je telací? Jo. Kde si jedol najlepšie risotto? Doma u mamky. Co? Pánko Stúhanka, výborný. Dobré to je? Šalátu, čo povieš? Fakt jako? No? Moc dobrý. Moc dobrý kluci. Jo, moc. Bráško, ten šalát je absolútne nevychutený. Je? Absolútne. Já ho dojedu, jestli ti jako, já to dojedu. Já to zežeru. Netrap se. Rýžek je geniálny, ale šalát je taký, že... A už to zkusil dohromady? Takhle, víš, jako. Myslíš, že to urobí celé? Já ti to nedám teď. Lebo akože moje najobľúbenejšie jedlo je rýzek a tatarak. Jako z hovězího masa nebo z ryby, nebo jo? Povedzi. Máš furt stejný názor na to, asi, že? Ešte menej. Ještě je to horší dohromady. Tak mi Ale rýžek je výborný. Salát je taký, že koľko z 10 by si mu dal bodov? 10. Ja 2. No, tak vidíš, vole. Ale rýžku tak 8. To je teda sekaná. Sekaná. S šťouchaným brambožem. Ano, začneš ty nebo já? Kľudne, začni ty. Že už vidím, že ty chute, že máš také vedké. Alebo veľký kus masa. To je boží. Ukáž. Brambory budou nedochucené. Aj so slaninou. Nedochucené, že? No málo slané. Ale inak akože tá slaninka to robí dobre. Aj konzistenčne sú dobré. No? Kedy budeš v Bratislave? Já nevím, člověče. By som ťa zobral ja okoštovať. Jo takhle, no tak to někdy můžeme udělat takový výlet jenom třeba, že si zajdem do Bratislavy. Kedykoľvek budeš v Bratislave, daj mi len Napíšu ti a vezmeš mě někam. Kedykoľvek, ja ti ukážem. A ty máš rád akože obecně to- jakou kuchyni jako? Ja mám rád všetky kuchyne, ale iba konkrétne jedlá. Takže třeba... Najradšej mám československú kuchyňu, úplne najradšej, ale ja som taký mesový.
Ja taky, no. Ja stejky, no rýžky, stejky a také tie tradičné veci. Máme tam že viacej tej reštaurácií. A ja mám rád také, tak si hovoril, že to, čo ty moc nemáš rád, že také tie výstrelky, tak ja to milujem. Ale ja milujem také, že slovenské klasiky, ale urobené taký fusion z toho. Vieš, také, že nové. Ja aj spolupracujem len s takými reštauráciami napríklad. A máš rád mořské veci? Mám, jo? Ale iba pri mori. Aha. Tak to je docela na hovno. Prečo? Že nemáte moře. Nemáme, no, ale u nás to nejím. Máte Dunaj. No a tam moc morských není. Sem tam akože niečo doplavy, ale... Jsi poblil teď? Väčšinou, áno. Co to hubí a pak to snědl a tady bude kritizovaný dochucený špát. Prepač mi. Také veďké to bolo, no. Dobré. Nechcel som ťa uraziť. Jaké by si to ty varil? Já víš, jak dobře vařím? No, jak? Čo víš najradšej variť? Ty vole, pastu, krevety, no. To je moje, no. No, pečené maso třeba dobré, žebra. Jak často varíš? Ono to, jak se mi chce, ale často někdy. Tohle třeba je jídlo, které já bych si jako nedal. Prečo? Nemám rád moc knedlíky, nemusím je tak často. Je s tým spojená nejaká frustrácia z detstva, alebo? Ne, čekal si větší větu. Áno, taká kvetnatejšia. Nasrať. Naučíte česky, vole, to výborné. Ja sa čudujem, že ty víš, že ja som čudujem. No, bez něj o čem mluvíš, no? On se čuduje a nemyslí, mu stojí péro nad máhla, vole, co to znamená? Divím se. On se diví. Že si spoznal, že nejsem Čech. A ještě řekni, že to je přehnané. Čo? Mně řekni něco, že je přehnané. To česky je přehnané? Přehnané, no, tak se najez. To chcem ako vyskúšať. Vypadá ten knedlík taký... My tady dáme potom v tom videu odkaz, kde můžete posílat peníze na jazykové kurzy. A ja som myslel, že keď už ten úvod, že sme dali, že pičovole, hajzle, kundovo, bžezne, kvietne. Pochopil, že ja som taký poloček. Cože si? Že ja mám akože geniálny prízvuk český. No. Není, keď začnem úplne plynule, Poď není česky, rozumieť. já budu mluvit slovensky. Počkej, tak dojím a potom. A tohle je ale moc dobré, pozor. To je v pořádku přece, ne? Tohle mi moc nechutná, jo. To takhle si představuješ češtinu, jo? No, hajzle, kvietne, bžezne. Bžezne? To je koko. Toto je akože pekný blf. Blf? Chybí ti tam A. Blfa? Blav, vole. Je aj blaf. Aha. My máme len blf. Je moc dobré teda. Toto mi nechutná. A proč? Lebo aj ten knedlík je taký rozpačitý. Rozpačitý. A to maso je varené a natrhané. To je výborné, vole. Čo na to si hovoril, že by si nedal? Nedal, ale chutná mi to. Logicky. No, čo tam máme dal? Neviem. To už nebudeš teda. Ne, toto si nedám. Fakt, tomuto by som dal 1 z 10. Kecáš. Tomuto 6. A to maso, dívej se na to, či vole. Vidím varené. Výborné, ne? Že varené má, to je keby si žlčník vybrali. Toto by mohli dať kľudne v To nemocnici. říká někdo, kdo má jako národní jídlo halušky, ty vole. No. Těstovinu s brindou, vole. Toto je krásná slepice udělaná. O co ti jde? Vôbec to nehľadaj konflikt v tomto. Jak neanalyzuje, jak mi se snaží psychologicky uklidnit. Dá si Oberštumbar? Ja som... Jak si mu povedal? Oberštumbar? Čo to je? Oberštumbar je jeho příjmení, ne? Ne? A Peidelhauser. Peidelhauser. A pojď si dám, zhodnoť to. Okoštuj. A povedz. Jak základoškolská Ty vole, zase to tam poslal, tak barunko na... Ty si chodil rád do školy, že? Ani ne? Ne? Tak iba na obedy. Vůbec právě. Vôbec? Vůbec. Vůbec. Manka nerobila v škole v jednálni? Potom mi si to neviem vysvetliť. Fakt ti to neto, jo? Dobře, nevadí, tak nemusí ti to A ochutnat. na tú cigánku som zvedavý, lebo to som ešte cigana ešte nejedol. Tak dej si. A ty si jedel už? Já jsem už měl pár cigán. A dobré? Výborné. Mně došlo, že mi to Peidelhauser olízl, vole. Že si mu to jeblo hubí. Však teď mi to došlo, že už to nebudu po něm. Však si zaber druhé. Nějaké slovenské afty, vole, a... Môže byť, no. Náhodou by sa si vyrašili okuláre druhé. Na toto som zvedavý najviac. Zaujímalo by ma ročník. Ročník tej cigánky? Áno. A že koľko brala mesačné alimenty. To bude tak Na podporu. 93. Čiže 32 to je No to jo. príjemné. Tady jo. Olala, dívej se. Ale to je, no. Olala. To je dlho. Tak teď To je asi vysuvinované. Olala. Olala. To bude z nějaké osady, dívej, úplně rozpadá. Vypadá tak, že víš veštiť z cigánky? Vím. Pečenej? Vím věštit cigánky. Všiml jsi někdy, že romská vagina vypadá jak roast beef? Ne. Tak si všimni. Tohle je moc dobré, zkus. Toto vypadá veľmi dobre. Je to v pořádku. Už teď vím, že skritizuješ tu rýži, že je moc tvrdá. Tvrdá je? No podle tebe určitě. Ukáž? Dobré to je, výborné. No to je hovadze s lečom. Co to je? Hovadze. Hovadze? Akože cigánske. Ale s lečom. S čom? S ledašťom. Lečom. Ledačom. Ledašťom to je Ledačom. jak čokomvelk. Čokomvelk? Čokomvelk? Ano,
Přesně tak. Čokomvelk je po slovensky ledačos. Ne, to je čokolvek. Áno. Ne, čokomvelk, vole. Čokomvelk je ten čínský, ten císař, ne? Čím Čongvelk. No. Tohle je dobré, ne? Je. Však lečo je v pohode. Lečo je vlastne paradajka z papriku. Však ale po česky je tež lečo, ne? Hej, ale lečo já moc nemusím, vidíš? A tady mi to nevadí. Vidíš? A to je také gulašoidné, preto. Jak to teda zatím cítíš? Ja ti ďakujem, že si mi ukázal tvoje 4 obľúbené jedlá. Ani jedno z nich nebude moje obľúbené. Kolik dáš? Tu? Je to můj kamarád, chovej se slušně. Tak 5. Z 10, jo? No. To jsem ti tady ani neměl brát, ty vole. To by bylo lepší, kdybyste nepřijeli, ty vole. Tak no nic, už musíte jít. Príjemné prostredí, no. Ale žrádlo stojí za Viliš Pordel. Není to zlé. Ani ja na jedno som nepovedal, že to je zlé okrem hentoho. Ale ja by som ti chcel ukázať lepšie. Keď dojdeš k nám kedykoľvek, ťa to napadne. A kam mě vezmeš, jako bude to jaký styl? Jaký chceš. Keď povíš, že máš chuť na mušle alebo na krevety, tak ťa zoberiem do Černomorky. Černomorky? Tu se vás léčí Černomorka. Když se ti udělá podpaží Černomorka, tak se na to dává i balgin. U nás máme reštaurácie také, víš? To jsi nebyl vevnitř, vole. Tam je asi 50 mrtvých zvířat na stropě. Áno. Hej. To ešte polovnícka. Čo tu majú? Jakú zviežinu? Zviežinu? Tak ticho, už musím. Ja to nevím povedať, protože... No ale Ne, nevím to. Nejde mi to. No. Ty řekneš zvěřina, tak já řeknu vankušik správně. Však už si povedal. Cencu. No aj to si povedal už. Tak vidíš, vole, a teď ty... Ale ja zvieřina. No, už jsi tam. No, jak Jiřina, zvěřina. Zvieřina. No, teď už to trošku odfláklo. Áno, ale to ste Ostraváci ináči od zvyšku sveta. To nevím, to bych si netroufl říct, ale třeba... Myslím, že ta Ostrava je taková zemitější. Je to takové... To město je takové v něčem přímočaré. Rozumíš mi? Priamočaré. Áno, ale metaforicky vlastne si povedal, že nič. Aha, OK, takže chcete konkrétní věc. Áno. Ve 2 ráno tě tady může někdo klidně pobodat. To máme aj my. Ale teraz jakože... dokonca aj včera sa to stalo. A kde, v Bratislavě? Áno. Cez víkend, no. Je to běžné v Bratislavě? Úplne. Ojedinělé. A buď sa strýla, alebo sa bodá. A v čem je jiná Žilina a Bratislava? Tam sa nebodá, tam sa len strýla. V Žilině se střílí. Tak u nás se bodá, střílí tyčema přes hlavu. Parfémy jako nějaké různé do ksichtů. Jo, na stodolní. Takže tady můžeš umřít. To je v tom je dobrá ta Ostrava, že můžeš umřít a nepřekvapí tě to. To je super. Ale v čem je taky dobrá je třeba... No ti lidi jsou tady, ta natura těch lidí je taková, řeknou ti to tak jako rovnou ty věci. Když je něco sere... Nechodí okolo. No nechodí okolo, v Praze hodně se chodí okolo. Ano. Ale to teď hodně zobecňuju, jo? Nemusí to tak být všude. I v Ostravě jsou čuráci. Máte vy nějaké nárečie? Máme, my zkracujeme. Ostravský přízvuk je zkracování. A jinak se akcentuje třeba. Já nevím, jestli slyšíte rozdíl, když mluvím já a když mluví Pražák? No určite. A v čem slyšíš rozdíl? Tak strašne spieva. Oni tak naťahujú. Oni hodně. Aj teraz chcela pumparka, akože asi, ja neviem prečo to tak robila. Chcela asi, že aby som jej rozumel, však ja rozumiem po česky, ne? A ona začala, že tohle je aplikací, začala tak, ja neviem prečo. Možná někdo lízal pod pult. Môže byť, no. No Pražáci jsou takový, mají ten jazyk takový, jakoby takhle. Oni otevírají hodně. Mají to v před každou větou. Cože? Třeba nevím, o co jde. Jo, to není spisovně, o co jde. Tady trochu Plzeň, o co jde. Jo, ale jinak je to o co jde. Ten rozdíl tam je. Ano. A tady se zkracuje v Ostravě. A frázuje se třeba, že na, tak to jsem nečekal. Hej, tak to jsem nečekal. A v Praze by se řeklo třeba, ty kráso, to jsem nečekal. Tam je ten rozdíl, jo? Bomba. Dobré, zas tak dobrý stříhač nejsi. Už si dojedl, no? Starej se o svůj práci, člověk mu řekne nadej si, vole, on to zežere všechno. Takhle si tu slepici, která mu nechutnala, vole. To je slovenské pokrytí. Chutilo ti toto? Chceš to zabalit sebou do ubrousku? A Po sebou do auta. keď tomu dáš na cestu? Hej. Ďakujeme ti. To nám kľudne pobal aj ty citróny z tej vody. Ďakujeme. Za málo, ježišmarja. Vy ste šlachtiví. Jste bratři, jste menší, Jo, jako bratři. národ. Tak... Aj knedlu tam je návrh. To bylo nahoru. Jo. A To je. obrstou bar. Děkuji. Díky moc. Nemusíš děkovat. Děkuji. Ne, nectí. Takže to vyhodíš někde, vole. To za seba. Ešte dáme taký závěš. Závěc. To jsem hodně překombinoval češtinu. Máme takú píčovinu, že nakonec dojde Japonec.
A co to znamená? Nič. Ty dojde jasné. Nemáte ještě něco u sebe? Nájdenie? Ne. Hodinky, něco. Drogy? Ja mám. Nějaký dárek. Nemám. Peníze, eura. Tak toto mám. Tak dej mi pár euro. Taký darek? No. Pozriem. Cíl ke mně volá. Žuvačky mám. Žuvačky si můžu koupit? Cigarety nechceš takéto? Ještě tam máš něco? Máš čo? Tak si zeber. To je dobré. Aj to je dobré. Aj toto mám na nechty, taký veľmi dobrý. Stačí. Tak jo, kluci, ďakujeme. Toto mám na ty. Si není očkovaný teda? Očkovaný, hej. Koľkokrát? Jednou jsem měl tetanovku do ramene, No. pak jsem měl proti covidu jednu, Jednu? jsem odpadl na 14 dní. Aha, iba jednu si dal? Jednu a pak já jsem byl brunet předtím. Dreiwettertaft. Kozub. No, Žbitov. Na Bytov, ty vole. Bytov a štvrté hřebík. Skupinu Traktoš máte. Traktor, vole. Traktoš. Čak vy umíte říct A Digestoš. Digestor. Digestor. Čo, ale celkovo, že tie internacionálnejšie výrazy máme my, neví. Třeba? No však, že všetky mesiace napríklad, že máte úplne iné, jak všetci ostatní. No, Květen. Březen, hajzle, květen. Tak aj ten Březen, hajzel, květen. Hej, srpen, brben. Ja ti ďakujem veľmi pekne, Ja že ďakujem. si mi ukázal a prijal pozvanie do mojej show Trees Life, akože ja. Stricův život. Áno. To je najvyšší čas oprášiť si angličtinu. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste dokúkali toto video až do konca koncov. Keď budete v Ostrave, tak sem môžete dojsť jesť to, čo sme si dali. Keď to budete, tak označte nás na Instagrame. A Ne, nemusíte. môžete, aby to Ale nemusíte, ja že- to nepotřebuju. Ja chápem, ty máš ten Instagram veliký, ale môžete a dajte mi vedieť, že či vám to chucilo. Brzemu ne. Ne. Bolo to také nejaké. A daj like, daj odber a daj zdieľať a ešte všetky títo youtuberské pičoviny. Môžeš niečo odkázať, kľudne. Já jenom chci říct, že jsem strašně rád, že jsem se seznámil s kameramanem Obersturmbannführerem i s tady s Ujom. Děkuju, že jste přijeli, jsem strašně rád, že vám nechutnalo a strávil jsem s váma 2 hodiny svého života úplně zbytečně. Doufám, že se cestou do Olomouce nenabouráte, že se bude všechno dít jako v pořádku. Teď jdete za Božkem, ne? Áno, Božek. Božek. stavitel. No, ty vole, na to ty vole, že, na to, že nefakturuje, tak docela tvrdé. Jo, je. Jsem rád, že se kameraman najedl konečně a ať se vám daří v tom vašem kanále, kluci. Ďakujeme. Já podporuji všechny zoufalce i vás. Držte se. Ďakujem veľmi pekne. Tady dole bude teda ten transparentní účet. V tejto stránke potom vidí, že mu tam akože pribúdajú euríčka. Na to, aby se naučil mluvit a ten, aby se naučil mají. Ďakujeme a staršie video si kúpneš tu. Co? Ne, tak.